Vítám vás, vážení diváci, u dalšího videa a dneska se projedeme na trati 220 z Benešova do Prahy. Jdeme na to. Takže máme na to krásnou mašinku, udělal jsem takovou retro soupravu. Takže to celý ho naházíme. Baterky. Nevadí, že tam ten kompresor. A zešli ho. Tam vzduch tam ještě přece není, ne? Když tam byl vzduch, tak už můžu všechno nahodit. Možná nějaké určitě ještě nahodil. A to uděláme takhle. Už. To je rychlý start. Myslím, že občas se to sekne, jo. Já jsem ještě teda zkontroloval všechny jistíče a pokesím za to tak. Takže směráme dopředu, zapneme se automatiku, to já jsem tady zarychlal, co jsem tady nejel, jak dlouho je 95, takže 100 a 2 mínusky, se to mohlo být samo, minus, minus, tak. Krásný přepínání tohle, toho se tady nám trošku vejíš, otevřeme dveře. No už to krásně jezdí, teda snad to pojede. To ještě nevíme. Takže, to všechno dáme. Nějak solidně. A pískneme si. Obraž. A můžeme. Jaj, odbrzdi se, odbrzdi se. Tak. A můžeme jet. I moje v tom poslední videu s tou 31. Chyba nahrávání. Teda sice nebyl úplně s... Teda byla taková prostě trošku nečekaná ta chyba.
stala. Já měl špatně nastavený záznam nahrávání, ještě na špatný disk. Všechno vlastně odešlo, takže proto byly všechny ty zmatky tam. I proto, když jsem nahrával ten odpíše, co by to trochu vysekalo, co jsem vůbec nečekal. A když jsem se vlastně podíval na to dobré, tak jsem zjistil, co se stalo. Tady na rozhodnou dobu. Tady se si čuji jako hezkou projíždčku. Tady už jo, tady to tady rozdělá normálně. Nebyl teď vůbec čas. Ale to nevadí. Protože s tím šel skutečně. Když s tím člověk skutečně dlouhou dobu nejede, tak už občas i ho zapomíná. Tak to vždycky. Tak to vždycky jezdí úplně. Ale nevím, samozřejmě tady ještě potřebuji něco na to, ale
channel. Zajímavý a furt to samý furt drží jenom B, O je to nedrželo tlak. Tak máme tam volno, no? Jo, máme tam volno, tak tohle a až teď se drží dveře. Si počkáme. Já jsem jenom jinak za to tady ty starý BDTčka, když už máme ještě po starou lokomotivu, která už takhle určitě 100% nejezdí. A nic po starou. Z 90%. Tak, jdeme. Ještě člověk úplně z toho cviku nevyšel. Už to není jako to bývávalo. A může to být i horší. Thank you.
basta però, forse è piuttosto un'estate, posso andare nella loda, se sto dicendo che dovete vedere questo bene, come dovevo. Nada. Tak. Tak. Thank you.
To je hezký takhle u cedule přesně úplně. Zastavit. To jsem ani původně takhle nechtěl teda, no ale dobře no. Je na život. To skutečně takhle vůbec neplánoval. A ne, naopak, já jsem to asi tak si přesně chtěl. Zastavit. Nějak takhle. Jo, tak to asi si žijím, co třeba zde. Normálně. Tak. No a ve Strančicích je prozatím konec. Takže už půjdeme do naší finálové zastávky.
Tak jo. Já se s vámi i jako za ESO s vámi loučím. Snad se uvidíme u dalších videí, zatím se mějte a čau čau.